Čaute lidi, vítám vás u mého prvního videa, a to ze hry Rocket League. V dnešním videu vám ukážu, jak na to jsem. Momentálně jsem byl 332 a držím se plus minus na Gold 3, ta Platina 1 občas. Teď momentálně jsem Platina 1 a asi bych to dále nezdržoval a vrhl bych jsem se na první hru. Takže už nás to hodilo na první hru, tak hned pojedu pro bohu. Jenom jsem chtěl říct, že jsem to dlouho nehrál, asi teď jsem to zapl poprvé za poslední rok. Jsem neměl momentálně moc času na to hrání, protože škola. Hned se o to borec postaral, takže jsem neměl ani šanci v podstatě cokoliv ukázat. Ale jo, pěkně o tomto. Pojedu pro balón zase. Dobře. Menší lagy, tak to trochu bloknem. Nahrám to na střed. Bohužel, ale náš teammate, to byla moje, no, nevím, či to byla chyba, že tam když tak říct, jak říkám, tak po roce jsem toho poprvé zapl, tak se to do toho teď trochu dostávám, tak musíte trochu brát ohled. Tak, my si pojedeme pro bus teď. Já jsem to dobrá, nebudu říkat, že ne. Až tím jde vzadu, jako kdyby tam byl možná, tak by to i dokázal proměnit. Pojedu proti. Ano. Na šesti vedle. Zkusím to dát. Ven. To jsem Josh. Je to gol. Chci. Takový. Jeden z horších, ale tak. Gol jako gol, že jo? Great pass od mého spoluhráče. Tak. Spravím probuz a uvidíme, kam jestli nás jsou. Aha, takže dobře, náš jeho tým je to nedokázal. Jdu do boku. Pojedu to radši sejvat, kdyby to bych mohlo chytnout. Naštěstí vedle. Vedu si provus. Naštěstí to tam samozřejmě zvládne. Když to nahráte na střed, tak to teoreticky mohli trefit. Úplně zbytečně jsem letěl, tak co už. A naštěstí mají zase dva kola. Dostáváme trochu potáhno na první a tak. Teď jdu pro změnu pro balón já. Uvidíme, jak to jestli to... Ale jo. Pojedu pro busy. Ještě mi to dobře zblokoval, ale zkusím hned druhý. Já teď chybu. Ale jo. Pojedu na střed, kdyby mi to možná dal, tak zkusím. Vám. Zkusím to zblokovat, taky úspěšně. Teď zkusím ještě dát na střed a na štěmej kdyby. A jo, to dává do prázdnete. Easy goal. První hra se vyvíjí velice dobře. Už to perfekt. První hry si skončila velice dobře, si myslím. A hned bych přešel na druhou.
těch baloncích byste mi mohli možná říct v komentářích, jak se v tom nevyznám, dlouho jsem to nehrál, jak říkám, takže vůbec nevím, co to, k čemu jsou, nebo na co je můžu využít, tak když tak. Tak jsme u druhé hry a jestli dopadne stejně dobře jako ta první, tak ne, tak jedeme jako první na balonu, co jsme to vyhnout. Musím to posunout a... Tamhle tým je tak už po prvních 10 sekundách vodem, nevadí. A jich tým je... Myslím, jsem, že nehrál. Nakonec se rozjel. Zkusím ho bloknout. Spíš. Kde ještě? Zkusím na středu ještě. Máš teammate? Nevadí. Vezmu si tu boost. Oni se asi nehnou. To jsem posral. A zkusíme... To jsem mohl jako zakončit. Nevím, co dělá náš tým, mimo to. Nějak jsme to ubránili. Musím letět. Škoda. Velký škoda to. Zatím je to vyrovnáno. Varva, ty mi děláme chyby, tak. Uvidíme jak dál. Tam na střed. Co se úplně nepsal, to je vždycky sraj. To bych se měl asi natrefil. Se trochu dá. A nebo ne. Zkusím ho zničit. To vyšlo. Ještě mi se bohužel zdálo. Dobre, jede tam. Sám, to bychom mohli. Tohle vypadá pro nás dáno velice dobře. Na to, že je sám, tak hra, jako, myslím si, že nás celkem ne, že přehrává, ale to hra je dobře na to, že je sám. Kdyby to dal trochu vrchem, tak si myslím, že by to je něco. To bylo moje chyba teď. Musí ubrat, protože jenom nechám. Si to na střechu. Teď je vkrat dozadu. Musím minutu a na to, že fakt jsem tak hra velice dobře teda. Na týmu jedna si myslím, že to je dobře. Máš tím metr. To samé. Že náš tým je tam vymýšlel zbytečné blbosti. Se nám trochu vysmíváno je, jako. Neříkám nic. Ale to byla moje chyba. Ale teď jsem dal tak dole a myslím si, že to bude i konečná pro protihráče. Myslím si, že jsem si to nezasloužil úplně jako můj tým, protože... 340 traka. Rastu jsme dostali.
Zase ty balonky. No, jak říkám, napište mi do komentářů, k čemu to je, na co to můžu použít, nebo jak, nebo vůbec, co to má za smysl v té hře. Tak tohle je pro dnešní video všechno, doufám, že se vám líbilo, zanechte like, odběr a nějaký ten komentář a u dalšího videa. Čaute.